No a přichází kolaps na to play Ignite a All-in. Otvorna sleduje, jak Ryze tam dobíhá na ten Realm Warp. Ten přichází právě teď pod věž, Robocop ví, že je v problémech, snaží se něco vymyslet. A... ano, poslední dva týdny naší ligy, já jsem se do toho trošku zamotal, asi radši spadu no, Medive. Je tam i random, jsou tam čtyři esubáci, ale přichází teleport. V problémech by teda mohl být Rufus a ten tam evidentně zůstane sám. Nemačka vůbec flash, prostě se nechává zemřít a esuba alespoň fightí dál. Nikola ale má na sobě Yumi a ta ho prostě uhýluje. Xos byl spálený, Jakey tam zůstává, dává účko. Chtěl dát na damage, ale to nezvládá. Ale pryč, tady běží Rufus. No ale přichází teleport. Kek jde raději do flashe, přichází ale Jarvan a otáčí to do Rufuse. Sleduje, jak má Rufus úplně na salámu. Celou dobu má flash, až teď otevře mačka. Má second grey health, to znamená, že to udrží. Speary nemá moc životu, přichází stopoče. Sleduje Jakeyho, jak tam dělá paseku. Tady je chrono break. Speary utíká přes zeď, najednou to otáčí random. Speary měl na sobě Yumi, dostává heal. Parallel convergence od Jakeyho na štít. Dobrý stun, ale to je jenom kaštelan. Jenny ještě stojí mezi dvěma lidma, tohle přehnal. Random to stavuje zpátky, Jenny musí do flashe. No ta kočka na zádech, kterou teďka má Nikola, tak... Jakey, zvládá flashnout, semrý yes. A utíká pryč. A velmi zábavná, máme dokonce jednoho draka navíc. Prohráváme se na věž, ale ten gold tam skoro není. Holy moly! Já bude mít trochu random problém, musel jít do flashe, tady je defenzivní ultimátka. Random přemýšlí, že by to ještě flanknul, sleduj Spirio. Ten bude mít na sobě celou tu dobu Yumi. Mitchell Ryzeo je nechutnej, kolik posílá okamžitě Denimu a teďka je Rufusovi. Je potřeba se soustředit na toho Ryzeo, protože ten damage, který on je schopný vyprodukovat, není srovnatelný s ostatníma. Flank od randoma nebude stačit, convergence na stun, dopředu jde Jakey, ten skáče, dostává rucí a účko, ta teda si tam pomůže, ale teď málem sebral shutdown, alespoň random. Týmu Asusaru, random, ale našel Spirio stejně, ale Kaštelan chaseuje dál, Robocop jde dopředu, jeden stun za druhým, random z boku, double kill pro něj, zůstává tam Kex, Ornn sám nic nevymyslí, ten padne taky, triple kill pro Adama, randoma, grepla a Esuba, najednou bere otěže zápasu pro sebe. Kdy Asus teda povolil na tempu, tak jdou napušovat midlane, mají tady věž, teď ale Asus bude hrozit engage, je potřeba se s tím dobře poprat. Rufus jde do flashe, hodně brzkýho flashe, zatímco Robocop kupuje část, tady je ultimátka od Jennyho, která dává štít, sleduje Jakeyho, který skáče dopředu, Kaštela nemá moc životu, Jakey má na sobě Xost, ale okamžitě dává účko, Chrono Break ho zachraňuje, Nikola flash do zdi, to bude stát život. Opět je tam hrozba, Call of the Forge God. Té ultimátky, která zatím Esubě dělá problémy. Výborně. Speary dostal odkyceno. Účko na jenom jednoho hráče, to bylo použito defenzivně, to vůbec nic nedává. Sleduje randoma. Random přichází z boku. Tady je knockup. Robocop to rozbíhá. Se na ult. Tohle by měly být jatka. Esuba jde vpřed. Esuba pokračuje dál. Je potřeba je teďka zabít. Je potřeba je teďka chytit. Sleduje randoma. Ryze mrtvý. Speary shutdown padá pro Jakeyho. Ten získává jeden důležitý kill, který může znamenat tuhle hru. Random flashuje přes zeď. Flashuje na Nikolu a snaží se najít toho Marksmana. Poslední hráč, který to může zastavit. Rufus jenom bude kupovat čas. Tam nejsou věže. Nejsou ale minioni, nevím jak to zvládne. Žádná věž. Tam je jenom Nexus a to je Suva zvládne. To bude hra. GG well played. 40 minut zápasu. Že soupeř utekl, ale Rufus to otáčí zpátky. Netrefil Dredge Line, to jsem ani nevěděl, že jde. A je tady Jakey a forcenutej flash od junglera. Ten to otáčí zpátky, Aftershock by neměl být ale ready na Nunovi. Pokud vím, takže ten může být v nebezpečí. Nadbíhá ale Paulsen. Paulsen dostává hnedka exhaust. Nějakej ten CC, Rufus musí do pleše, random tam jde dopředu, hezky. Pro Jakeyho, výborně, Hidon bude mít problémy, Jenny tam je připravený s tím kvéčkem, už začíná válet koule, ale přesto, Jenny získává další, teleport přichází právě teď, Paulsen přemýšlí, jestli jít in nebo nejít in, už je tady právě ten Silas, přichází Vard, dobrý sidestepy od Rufusa, ten si doslova hraje se svým soupeřem, hook na Robocopa, ten se ale nebojí jít dovnitř, trefuje Paulsena, který už tam má lanternu, Esuba hraje safe a stavuje to zpátky, nakonec otevírají na Rufuse, ten ale čekala, keři hnedka trojice Esubáku, to otáčí do Paulsena, Jenny houtřel, doslova houtřel tou koulí. A Paulsen, no, a troubíme. A Troubímer, Assassin Ornn přichází ze zad, Robocop se nebojí zabít prvního z hráčů. A Silas to ještě otáčí mezi čtyřma lidma, Rufus ale jenom stojí vzadu připravený zemřít pro to, aby jeho tým vyčistil zbytek teamfightu. Dobrý stun, Robocop se snažil, oh my god, tohle hook na Dennyho, ale ten atakuje, věž, štěstí pro Esubu a ti dokonce přemýšlí nad divem.
Nevím, jestli tam máme nějaký hodinky, ale máme jeden ole na Trash Parák zemi jako první ten AOE damage, který dává, ale Aphelios je obrovský double kill pro Dennyho. Esubáci s minimem životu úplně všichni můžou být rádi, že je tam Aphelios, nepokraj. Rufus ale stojí před ním, tady už je Guleválož. Rufus to koupí ten spell, přesto se na něj dostávají. Denny musí jít do fleše, zvládá odhodit ty hráče a použít účko. Kupuje spoustu času Assassinon, zatím zabije zbytek. Staru, jaké suva rozebrala. Dánské hráči mohli jít i finish, všichni hráči týmu s honosným názvem VIP jsou živí, ale zatím je to honosný jenom název. Možná přijde poslední engage. No, Jake má stopoče a uzavřela Feli a teď tam ale zůstává sám a random nemá moc životu. Shutdown padá na Dennyho, zůstává tam vytažený Robocop, ten to otáčí do Silesa, alespoň bere jeden kill. Paul se nemá moc životu, ale sleduj, co prostě děláte na Felios. Triple kill a Esuba už věřila, že to má vyhraný. Hrozně pozdě, musí jít životu, ale oni to evidentně nestěnou. Nabíhá tam Robocop, přichází účko, ale půjdou fightit proti Eldrovi. Nevím, jestli to ví a jestli to vůbec chtějí. Random tam rozbíjá, oni jsou splitnutí, teoreticky by to nějaký mohlo, ale je potřeba dávat extrémní pozor. Teď Esuba může zahodit celou. Jake je úplně vyzouněnej pryč a Felios dostává hůk, ale má stopočky. Oni pak jdou fightit proti Eldrovi, to je sebevražený, ale může to vyjít. Jenny stále žije, přichází ten all-in, je potřeba zabít Aphelios, ale to je jeden shutdown, další shutdown, další shutdown. Paulson stále žije, teď musí zabít alespoň Lundorfa, který utíká bokem. Další kill, který se bere Robocop, stále tam ještě žije Lundorf, on už je ale godlike. Stopoček, který přichází od Robocopa, ale pro něj si prostě dojdou a oni ten fight opravdu vyčistí. Aphelios už nebude moc silnější, už má všechny itemy. Dánové nakonec rozbíjají dopředu, najdou knockup na Rváráče. Sleduj Aphelia, který má ale stopoč. Knockup jenom na randoma, ten stále ještě stojí. Lundor by měl padnout k zemi Jakey. Nemá moc životu, ale má GA parák, zemi tam je hook, ale ten hook nebude znamenat vůbec nic, stále žije Aphelios, je potřeba ho zabít, Aphelios dává damage na něj, netrefený dredgeline, Aphelios zabíjí jednoho hráče, Jenny utíká pryč, ale nikdo se na něj nemůže dostat, Esubáci zabili všechny, ale Aphelios je stále naživu, ten lifesteal je obrovský, oni nemají damage, aby ho zabili, Aphelios tropí ty hráče, řežou a lava ne lava, stále tam GA, sleduj, nikdo nikomu nedává damage, ať už někdo sakra chcípne, ať je to teda Aphelios, Češi pokračují dál předem. Na toho Aphelia, který padá k zemi, poté co rašnou GA, se ještě respone znova. Tady přichází CC od nulu, ale přes toho mají. Tohle ono, tohle by mělo padnout. Finish. A přeci jenom, to Esubáci zvládli stompnout, zahodit a zase stompnout. Krade mu blue buff. Doslova Knight plive! Mezi tím, co Knight se snaží zabít Jakeyho, ten mále účko a najednou random už si pro něj jde. Knight to intí a tohle main. Dobré pro Esubu. Flash okamžitě od Robocopa, proto aby sebral ten CD do enemy báze, tentokrát má ale cleanse. Snaží se alespoň zastavit Knighta, nedostává ultimátku, má ještě Grey Health, ale tohle... Ale tady je Wukong. Ale Rufus se bude stát života, vypadá to, že ani se dnes stěne vykástit dvojitý Včko a Esuba dělá zatím jednu chybu za druhou. V tomhletom fightu minimálně, triple kill pro Jar. Tohle by mohlo být nebezpečný fight, sleduj ten flank, ultimátka ale nebyla moc dobře použita od randoma, ten tam stojí vytažený úplně sám. Najednou flashuje do pitu, dostává ultimátku, Rufus pro něj jde a Divorary použit. Najednou padá jeden kill pro Esubu a Denny je tady, Denny přichází úřadovat. Stun pro Knighta, ultimátka zaplá od Renska, ten ale dostal stun na jednou Jakey, má chrono break, to je double kill pro Dennyho a Denny je mašina, Denny jede dál a Denny bere triple kill a Denny se nebojí chasenout společně s Jakeym Knighta. Nakonec jenom Jakey po něm flashuje dál, má tam ty cooldowny na to, aby dorazil soup. Robocop chaseuje Rebla. Rebel tam něco se snaží vymyslet, ale je tam Conqueror nastakovaný, je tam Blade of the Ruined King. Robocop si najednou uvědomil, že stojí mezi čtyřma lidma, nevím, jestli tohle to má jak přežít. Vypadá to, že prostě jenom zemře a shutdown teda odevzdá jakoby nic. To by měl být ale Baron stejně pro Esubu, to by měli stěnout. Fouls tam nemá jak dostat. Je tam ten smite, který přichází od Jakeyho, Rufus ještě chvilku kupuje času. Fouls se snaží dopředu, najednou nachází Knight ten all-in. Jakey skáče přes zeď, skáče po Yasuovi, toho nezvládá zabít, padá do pitu a tohle vypadá jako tragédie pro Esubu. Jeden po druhém umírají, i když je tam ještě random. Nakonec přeci jenom celý Baron powerplay padá v ní. Pozice Esuby je taková jako rychlá a snowballující a teď mají problém, protože na ně skáče Wukong. No a Wukong má dvě ultimátky a Denny umře jako první, dostává shutdown a najednou Founs začíná řezat, ten stěl flashnout přes zeď. Sleduje Robocopa mezi třema lidma, neudělá absolutně nic, otáčí to zpátky, aby zabili aspoň Rebla, ale Founs se prostě vrátí zpátky a vyzbírá si zbytek Esuby. Esuba pomalu, ale jistě se láme v kolenech a padá. Takže jsem zvědavý, jak se chtějí vypořádat s Yasuem, který je hrozně silný, jakmile dostaví třetí item. Jinak Rufus problém, jak Robocop se snaží ještě to nějak outplaynout, ale Rufus tam nejspíš zemře. Pokud zvládne Robocop něco tradenout, je to fajn, ale myslím si, že se pro něj dojde Wukong a Esubáci se znovu nechávají odchytit. Vypadá to, že Esuba zkrátka na svého soupeře nestačí. No, předcházející teamfight, vlastně Denny dostal odchyceno, nemohl dát žádný damage, teď tam vůbec nebyl. A znovu na Syndru skáče Wukong. Ne, oni neví, co mají dělat s tím Wukongem. Oni prostě prohrajou na Wukonga.
Rufus ještě, jaký skáče zpátky, nemá chronobreak, vůbec nevím proč, teďka to je subáci run downly, ok, a během 5 minut konec, tohle bude finish, Němci prostě ukončí zápas. A Esuba se evidentně moc v minulém zápase nepoučila. Víceméně velmi podobný scénář, ještě random se vrací, ale tohle to si nemyslím, že Esubáci zvládnou bránit, tady je prostě těžký all-in na všechny hráči a tím jenom vychcípají. Německý tým ještě nakonec zvládá vyhrávat na killy, 6000 goldů lead z 6000ovýho deficitu, to znamená otočka o 15000 goldů dohromady. Udělali Němci během 4 minut, nebo 5 minut, nebo kolik.